Hezký dobrý podvečer, všechny vás tady srdečně vítám v dnešní vernisáži fotografa Josefa Masíka, kterého tady srdečně vítám. A dnešní podvečer teda zahájí a tady děvčata základní umělecké školy Zlína, které připravuje paní učitelka Pavlínka Hajná a které dá. Budou to vlastně tři flétny, Katarínka Hasarová, Kristýna Kasalová a Kristýnka Žáliová. Tak, dobrý podvečer, já jsem dostala pověření představit, co holky zahrají. Takže vám zahrají tři krátké skladbičky. První bude od Johanna Joachima Kvance Ária, druhá bude od Johanna Friedricha Reichelta, zpěvače z Kemcando. A jako poslední bude tradicionál Joshua.